Z energetických důvodů jsem se začal zajímat o účinnější nezávislý systém vytápění mého domu. V proskoumaní všech možností mě překvapilo, že nejlepším řešením pro mou rodinu jsou katalytické kamna od firmy Blazky. V této souvislosti se chci s vámi podělit o informace a praktickou zkušenost, kterou jsem získala, věřím, že nakonec dospějete k stejnému závěru jako já. Většina krbových kamen na dřevo, které jsou v současnosti dostupné na trhu, patří mezi nekatalytické krbová kamna. Tato kamna jsou určeny pouze k vytápění omezeného objemu obytného prostoru, vyžadují přikládání dřeva každý 4 až 7 hodin. Takové kamna jsou zatěžujícím a neefektivním řešením primárního topného systému v domácnosti. Katalytické krbová kamna Blazking se vyznačují čistým hořením a dokáží konstantně udržovat příjemnou teplotu. Pokud jde o spotřebu paliva, jsou 4x úspornější než nekatalytické krbová kamna na dřevo. Hlavním prvkem katalytický kamen na dřevo od firmy Blazking je jejich katalyzátor. Katalyzátor má voštinovou strukturu a je vyroben z kordieritu, mulitu a nerzavějící oceli. Během přikládání dřeva do kamen nebo během prvního zátopu otevřte bypassovou klapku, aby kouř z ohniště obcházel katalyzátor. Když se oheň dostatečně ustálí a ručička teploměru dosáhne aktivní zóny, to je z rozmezí 260 stupňů a více, zavřete bypassovou klapku, čímž přesměrujete proudění vzduchu do katalyzátoru, aby došlo ke spalování emisí v plynech, které by za normální okolnosti unikly kouřovodem jako ztracená energie. Katalyzátor může při takových vysokých teplotách vydávat mírnou září, ale v případě, že katalyzátor nezáří, nepochybujte se stále, že stále pracuje a chrání životní prostředí. Všimněte si okamžitého snížení emisí, když pracuje katalyzátor. Katalyzátor zároveň udržuje teplo v kamnech a zabraňuje jeho unikání komínem. Teplné ztráty jsou tak minimální, že do výstupu na kamnech lze vložit ruku, dokonce když je katalyzátor v kamnech extrémně horký. Postupem času bude možná nastavit napětí bypassové klapky. Můžete ji nastavit použitím klíče. Správně nastavená a zajištěná bypassová klapka poskytuje majiteli kamen největší účinnost, nejdelší doby hoření a úplnou funkčnost katalyzátoru. Pokud necháte kamna každý den asi hodinu hořet při nastavení na vysoký výdej tepla stupeň 3, pomůže to udržet katalyzátor čistý. Zároveň se tím prodlouží jeho životnost, která je obvykle od 6 do 10 let, pak je třeba katalyzátor vyměnit. Pokud teploměr přestane ukazovat vyšší teplotu a vy zjistíte, že palivo přiložené do kamen zcela nezhoří, je třeba katalyzátor vyčistit. Kompletní informace týkající se čištění katalyzátoru najdete v návodu použití. Pokud vyčištění katalyzátoru nevyřeší problém, je předpoklad, že bude nutné zakoupit nový katalyzátor. Běžná krbová kamna na dřevo používají pro regulaci proudění vzduchu v topeništi klapku. Takové kamna vyžadují neustálou pozornost a během jejich používání je v místnosti často příliš horko nebo příliš chladno. Pokud byste do otevřené jámy umístili kopu dřeva a dřevo zapálili, postupně by produkovalo stále více tepla, dokud by dosáhlo maximální výkon a pak by začal postupný pokles, dokud by všechno dřevo neshořelo. To je jeden z důvodů, proč mají běžné krbová kamna s klapkami nestálý tepelný výkon. Nerovnoměrnost hoření u kamen Blazking vyrovnává bimetalický termostat, který reguluje tepelný výkon přesně dle vašeho nastavení. Jakmile je termostat nastaven, monitoruje měnící se teplotu ohně a reguluje proudění vzduchu, aby vyrovnal tyto změny. Tepelný výkon kamen bude po celou dobu hoření stálý, konstantní, což vás osvobodí od neustálého kontrolování ohně. Někteří výrobci uvádějí, že jejich kamna mají velké ohniska, ale ve skutečnosti mají velmi omezenou hloubku. Většina takových kamen je schopná pojmout jen malé množství popela, které se v kamnech nahromadí za pár dnů, což vyžaduje neustále čištění. Kamna od firmy Blazking mají velkou kapacitu ohniska. Příklad do ohniska King se vejde až 40 kg na jedno naložení, což odpovídá až 40 hodinám hoření na nízký výdej tepla. Pro majitele kamen Blazking není nic neobvyklého, že do vyprázdnění popela v popelníku v ohništi spálí celou sáh dřeva, co je zhruba 3,5 kubíku. Po dosažení výsledku je třeba klást důraz na kvalitu a velikost použitého paliva. Firma Blazking doporučuje použít dřevo s maximálním průměrem 20 až 25 cm. Polena v této velikosti podporují správné proudění vzduchu. Hlavní faktory, které určují kvalitu dřeva, jsou hustota dřeva podle druhu a obsah vlhkosti. Na vrcholu této škály se nachází sáha dřeva z bílého dubu 1860 kg, která vyprodukuje 7532 kW. Na opačném konci stupnice se nachází sáha dřeva z amerického topolu 1224 kg, která vyprodukuje 5012 kW. Není výjimečným jeven, že při změně paliva používaného k topení v kamnech si někteří majitelé myslí, že něco z jejich kamny není v pořádku. Ve skutečnosti spalují pouze palivo s menší výhřevností, jak mimo dřevo, které používali předtím. Při hodnocení kvality dřeva je třeba brát v úvahu také obsah vlhkosti.
Obsah vlhkosti nevhodně vyschlého dřeva může způsobit rozdíl ve vyhřelnosti až 25%. Všechny kamna jsou navrženy tak, aby se normální množství vlhkosti odpařilo během spalování. Nicméně spalování mokrého nebo čerstvého dřeva, zejména při nízkých teplotách, způsobuje, že velké množství energie se namísto vytopení domu spotřebuje na pohlcení vlhkosti. Používání takého dřeva také vede k nadměrné tvorbě dehtu v ohnisku a jeho usazování na lapači jisker a na katalyzátoru, což má za následek nízký výkon. Firma Blazeking doporučuje použít dřevo, které bylo sušené minimálně 2 roky. Obsah vlhkosti takového dřeva by měl mít 12 až 18%. Zakoupení cenově dostupného vlhkoměru vašeho prodejce produktu Blazeking zajistí přesné změření vlhkosti pro dosažení optimálních výsledků spalování. Katalytické kamna od firmy Blazeking mají velké dvířka s možností regulace její vůle. Výsledkem správného nastavení je dlouhá doba hoření a prodloužení životnosti těsnění na 3 až 5 let. Vnitřní těsnění je důležitým faktorem, který nenabízejí všechny krbová kamna. Chcete-li zkontrolovat těsnost, jednoduše otevřte dvířka a mezi dvířka a kamna vložte bankovku. Pokud je možné bankovku snadno vytáhnout, jednoduše uvolněte matici na uchytku západky dvířek a otočte západku ve směru horinových ručiček o 360 stupňů. Zajištěte matici a zopakujte test s bankovkou na vrchním a spodním okraji dvířek. Oheň vyžaduje dvě základní složky, palivo a kyslík. Ve většině případů pro hoření postačí kyslík potřebný pro spalování do kamen přímo z místnosti. V nízkoenergetických, případně pasivních domech a stavbách postavených v novějších technologiích může nedostatek vzduchu v místnosti vést k snížení výkonu. Také může mít spotřeba hořátého vzduchu v místnosti ve starších domech za následek slabý výkon. Z tohoto důvodu vyrábí firma Blazeking kit na přívod vzduchu z exteriéru, který umožňuje přísun vzduchu z vnějšího prostředí do zadní části kamen, čím se podstatně zvětší celkový výkon a účinnost kamen. Vzhledem k tomu, že katalytická kamna od firmy Blazeking pouštějí pouze malé množství tepla do komínového systému, při jejich instalaci dříve než použijete jakékoliv kolena je optimální použít dvoupláštové kouřovody připojené svisle minimálně do výšky 90 cm. Tím se zabrání tomu, aby teplo naráželo do kouřovodu, což by snížilo tah. Další komplikací pro optimální tah bývá 90-stupňové koleno, často používané při instalaci do zdi. Abyste zabránili zpomalení tahu, použijte 45-stupňové kolena, čímž prodloužíte dráhu kouře při odbočení. V příliš dlouhých komínových systémech může být komínový tah příliš vysoký. Certifikovaná osoba by změřit komínový tah a provést potřebné změny. Katalytické kamna smí připojovat jen kvalifikovaná a certifikovaná osoba a před připojením je třeba získat všechna potřebná povolení. Každý výrobek od firmy Blazeking je vždy dodáván spolu s návodem na montáž a v obsluhu, který je sestaven tak, aby zaručil kompletní a profesionální instalaci. Pokud máte zájem použít jako hlavní zdroj tepla ve vašem domě spotřebič na dřevo, nenajdete lepší a vhodnější řešení než katalytické krbová kamna od firmy Blazeking. Pokud máte zájem o katalytické krbová kamna od firmy Blazeking, můžete si vybrat z modelu King, Princess, Chinook, Široko, Ishford nebo některou z krbových vložek. Firma Blazeking nabízí řešení pro vytápění i těch největších domů. Bez ohledu na to, který z modelu si vyberete, jsem přesvědčen, že tyto nejlepší krbová kamna mají společného výrobce firmu Blazeking. Navštivte webovou stránku Blazeking www.blazeking.com nebo se informujte o nejbližšího prodejce firmy Blazeking, který model kamen je pro vás nejvhodnější.